Já jsem Jirka Kadlec, už jsme se představili včera a dneska bych vám chtěl něco říct o virtuálních trenérech v Javě. Aby to bylo i na kameru, tak jenom velice rychle o mě. Javou se zabývám poměrně dlouho, po 10 letech už jsem to radši přestal počítat. Jak jsem říkal včera, teďka dělám v týmu datasetu, ale dřív jsem poměrně hodně dlouho spolupracoval na různých webových projektech, informačních systémech a podobně. A jak vidíte z té fotky, tak se věnuju i dost dětem, takže tady jsem zrovna hrál kloboučníka v Alence Říši divu. A pojďme teda rovnou na to. Možná ještě, proč jsem tady dal tenhle ten slide, taková moje motivace, jak už jsem říkal, ty naše aplikace v tom datasetu jsou hodně zaměřený na performance a právě proto, že jsem cítil, že mám poměrně rezervy v tom, jak fungují trady a podobně, tak jsem si říkal, že si musím dát nějakou challenge, takže je možný, že tady budou někteří z vás, kteří o tom víte víc. Uvidíme, takže těším se, když tak na případnou diskuzi, ale doufám, že si z toho i dneska něco odnesete. Takže kde se vůbec vzaly ty virtuální trady? Je to vlastně preview feature Java 19, to znamená, pokud to chcete vůbec používat, tak tamhle dole je řádek s preferencí z IDE, jak jsem koukal, tak většina tady používá IntelliJ IDEu, jinak musíte dát ten feature flag do té aplikace, vlastně když to spouštíte, musíte tam dát enable preview. Je to z projektu Loom, který vlastně se právě zabývá tady těma high performance throughput aplikacema. Jinak pojďme teda rovnou k tomu, co je to thread. Když jsem hledal nějakou definici na netu, tak jsem našel tady takovouhle tu větu, ale možná bych to řekl za sebe. Pro mě je to v podstatě způsob, jakým nějakým způsobem v rámci jednoho procesu paralyzovat tásky tak, abych v podstatě byl schopnej dosáhnout větší propustnosti té aplikace. Nebudu zabíhat příliš do teorie a rovnou skočím do toho, jaký thready máme v Javě. Vlastně do té 19 jsme měli vlastně jenom jeden typ toho threadu. Od té 19 se tomu říká platform thread a ten platform thread je to z toho důvodu, že vlastně kdykoliv my vytvoříme ten thread v Javě, tu implementaci té Java Lang thread, tak vlastně se nám obrazně k tomu vytvoří v rámci operačního systému, se nám vytvoří ten fyzický thread na tom OSku. Co to vlastně znamená? Vám se vlastně rezervuje fixní blok paměti na stack který z toho threadu, což znamená, že vždycky vám to sežere. Někde jsem se v chytré dokumentaci dočetl, že je to mega, ale je to samozřejmě různě podle toho, jak máte ten daný operační systém nastavený. Každopádně tohle jsou megabajty, které vy nevidíte na hýpě. Jo, to je asi to, co jsem tady chtěl jako vypíchnout. A je to samozřejmě poměrně drahá operace. Ve srovnání, jak si budeme za chvilku říkat, s těma virtuálníma tradama a to, co je důležitý, vy vlastně nemáte pod kontrolou, jak jsou tyhle ty trady plánované, řeší si to vlastně operační systém. Naproti tomu druhá věc, o které já tady vlastně chci mluvit, jsou ty virtual trady, to je vlastně nějaká lightweight implementace toho samého a vlastně tady už jako narážím na to hodně důležitý, na co se v tom projektu Loom soustředili, aby to bylo co nejjednodušeji přenesitelný vlastně ty aktuální programy, které používají trady, aby byly přenesitelné právě na ty virtual thready. To znamená, ono to drží úplně stejný interface. Jo, takže na první pohled by se zdálo, že vlastně jenom přejdu na virtual thready, změním jednu faktorku a všechno bude fungovat. Úplně to tak není, za chvilku se k tomu dostaneme, ale to, co je důležité, že ty virtuální thready jsou schedulovaný JDK tou Javou, nikoli právě tím operačním systémem a že celý ten stack, který z toho threadu se vám najednou objeví na hýpě. Už to není o tom, že by si to rezervovalo nějakou fixní paměť v operačním systému, ale máte to celý na hýpě a to, co je důležitý, a to vlastně ukazuje i ten obrázek, já teďka nevím, jestli tady někde svítí tohle, super, je to, že vy vlastně na ten OSkový thread vy máte namapovaný ten platformový thread a na ten můžete mít namapovaných několik těch threadů virtuálních. Když se vlastně podíváme na to, jakým způsobem probíhá to samotné plánování, je to velice podobné, jako třeba probíhá paralelizace u paralelních streamů, to znamená, používá se na to for join pool, s tím, že vlastně vy se snažíte namapovat MQN, to znamená M nějakých virtuálních threadů na nějaký pevný počet těch platform threadů. By default to ta Java dělá tak, že těch platform threadů vytvoří stejný počet, jako je počet CPUček a vlastně na to se to snaží nějakým způsobem namapovat. Když se mrknete na ten obrázek tady, tak vlastně ten algoritmus se jmenuje work stealing, to znamená, že ve chvíli, kdy pro každý ten
thread, ten platformní thread vlastně je vytvořený Qčko, z který on si odebírá ty tásky. Ve chvíli, kdy z toho svého Qčka má vybraný všechny tásky, tak se vlastně podívá na konec té fronty nějakého jiného worker threadu a vlastně bere si z konce toho worker threadu ten svůj task, což tady naznačuje tahle čipečka, to znamená, tady to je nějaká oběť a on jí vlastně ukradne ten task a začne ho nějakým způsobem provádět. Tak, když to teda nějakým způsobem zkusím jenom velice rychle porovnat, v podstatě je to spíš takovej výčet věcí, co ten virtuální thread neumí. Ten virtuální thread je vždycky daemon thread, vždycky má normální prioritu. Když zavoláte funkci, teď nevím, jak se přesně jmenuje, která vám má dát grupu toho threadu, tak vám to vždycky vrátí nějakou statickou konstantu a vlastně s těma thread groupama u toho virtual threadu nejde pracovat a stejně tak nejsou podporované tyhle ty metody, které jsou tady zmíněny. To všechno naopak na druhou stranu platí pro ty platformové thready. Proč je to ale tak super? Proč je tak jako hrozně cool? Je to hrozně cool v tom, že vy jich můžete vytvořit fakt jako hodně. Hodně znamená, že to může být fakt jako miliony threadů v té aplikaci a ta aplikace furt jako poběží. Jo, nemusíte používat a vlastně je to i antipattern, k tomu se za chviličku dostaneme, když byste začali tyhle ty virtuální thready polovat. Jo, ty thready by se měly vytvářet kdykoliv je potřebujete, to znamená, vám to zjednodušuje celý ten kód, nemusíte si někde držet nějakou fakturku s threadpoodem, celý se to používá mnohem jednodušejc. Je úplně skvělý, že je to zpětně kompatibilní, i když s nějakýma lehkýma omezeníma a tudíž, když máte nějaké IO blocking kód, tak ho prostě zabalíte do virtuálního threadu a pracuje se s tím poměrně hezky. To znamená, uděláme si takový první benchmark, takovou ukázku. Já jsem tady připravil takový úplně jednoduchý, je to strašně dummy, ale je to vlastně jenom simulace toho, že někde čekáte prostě na nějaký IO wait jednu vteřinu, tak to si představte, že je jako kdyby ten IO heavy task, a vlastně, když to provedete takovýmhle úplně jednoduchým kódem, to znamená, vytvoříte poměrně velký thread pool o 500 threadech, tak skončíte na tom, že když to pustíte, trvá to 20 vteřin a sežere vám to 200 MB. A to teďka se bavím o 200 MB, když jsem fakt monitoroval přes OSko ten proces, jo? To znamená přes PSko, právě aby tam bylo vidět, kolik to žere, protože ve chvíli, kdy zkusíte jenom z Javy si šáhnout na heapu, tak zjistíte, že ty virtuální thready dopadnou hůř. Jo? Takže to jsem byl takový vyděšený, že si chystám super příklad, ale že on vlastně nezafungoval. Takže opravdu je potřeba u té spotřeby paměti sledovat, kolik žere celkově ten proces a nejenom kolik má megabajtů spotřebovaných na heapě. Když udělám to samý s těma virtuálníma threadama, tak tam je výhoda, že já si tímhletím způsobem tady právě přes tu executor service a přes tenhle ten konstruktor jsem si schopný říct o ten executor a vlastně jsem schopný těch threadů klidně mít prostě 10 000. Ten kód běží sekundu, jo, a spotřebuje 80 MB, jo, paměti. Takže je vidět, že je to jako výrazně rychlejší. Chápu, že ten příklad je totálně dummy, ale je to spíš ukázka toho, že opravdu ty thready strašně rychle jdou vytvořit a opravdu nežerou tu paměť, dokud samozřejmě nezačnete s tím vyvádět nějaké věci a s tím se pojí právě tady ta sada těch best practices, které jsou hrozně důležitý dodržovat, protože, jak jsem říkal, na první pohled stejný APIčko, mohlo by se zdát, že to jenom vyměním za virtual thready a svět bude růžovější, ale ono tak úplně není. Jo? Jednak teda doporučení nepoužívat ty thread pooly, protože there is no point, prostě ten thread jde vytvořit strašně rychle, takže si ho vytvořím rovnou na místě, kde ho potřebuju. Ale samozřejmě ve chvíli, kdy vy začnete používat thread local proměný, tak se ta krása toho virtual threadu ztrácí, protože čím víc vy do něj naperete těch thread local proměnejch, tak vlastně, když vezmu ten počet těch milionů threadů, nebo tady jsem jich měl 10 000, tak s každým tím thread localem to vlastně násobím těma 10 tisícema. Takže tam už to přestává být zajímavý. Další věc, která je důležitá u schedulování nebo u plánování těch virtuálních threadů, je důležitý vlastně nepoužívat synchronized bloky, ale minimálně v částech kódu, který používáte často, tak je potřeba používat tady tu strukturu toho reentrant locku. To si za chviličku vysvětlíme a stejně tak si vysvětlíme i jakým způsobem limitovat access do resursů. Už koukám, teču do basketbalu, tak já přidám. Tady jenom vysvětlení, co se týče toho plánování a vlastně odmapovávání těch threadů z toho platform threadu. Jo, vy ve chvíli, kdy vlastně ten scheduler té Javy vám naplánuje ten virtuální thread k tomu fyzickému, k tomu platformovému, tak ve chvíli, kdy se ten virtuální thread dostane do synchronized bloku, tak vy ho nemůžete releasenout. Jo, i když se pak dostane do IO waitu, tak on bude furt připojený k tomu platform threadu a nemůže z toho vyskočit.
Kdežto když vlastně použijete tady tu konstrukci s tím rendered logem, tak opravdu neblokujete tady to odpojení těch virtuálních threadů. Jo? To znamená, že zase se vracím k tomu přechodu na ty virtuální thready. Pokud by ty frameworky měly přejít, tak by měly opravdu redukovat maximálním způsobem používání tady těch synchronized bloků. Tady ještě potom ukázka druhá, to je, co se týče nějakého vlastně limitování přístupu na resursy, protože že jo, standardně, když máme ty platform thready, tak my tím, že tam dáme ten thread pool, tak už vlastně omezujeme to, kolik těch threadů, který potom třeba jdou na tu databázi nebo nějakým způsobem atakují nějaký náš další resource, který může trpět, tak už to nějakým způsobem omezíme. Když to takhle jednoduše tam mě někde utekne nahoře ten semafor, že má limit na nějakých, že můžu akvarnout maximálně 50, ale má to jednoduchý konstruktor s jedním integerem. To znamená, ten kód musí vypadat potom tak, že vždycky, než jdu do té sekce, kde bych si vytvářel ty virtual thready, tak opravdu si musím akvarnout a zjistit, jestli mám ještě vůbec možnost si vytvořit další virtuální thread. Tohle je doporučení. Jak když jsem to začal googlit, tak jsem to hledal na různých článkách a pak jsem zjistil, že ty příklady jsou příliš podobné. Pak jsem se podíval přímo do toho JEPu a přímo na té Javě byly tyhle ty příklady uvedené, takže je to i docela dobře zdokumentovaný. Už končím, už koukám, že jsem přetek docela dost. Každopádně, co si z toho dneska odníst? Za mě virtuální thready velmi dobrý pokus, jak zlepšit vlastně performance aplikací, které mají hodně IO weightů a tady těchto věcí. Je to strašně jednoduchý na vytvoření, dobře se s tím pracuje, protože je tam ta backwards kompatibilita s tím set objektem, ale je opravdu potřeba myslet na to, že ta krása se ztratí ve chvíli, kdy tam máte ty trilocal objekty a ten thread zaperete jak kdyby něčím jako jiným. A poznámka o těch rendered locích, o těch jsme si povídali před chviličkou, je opravdu důležitý, aby ten kód na to byl přizpůsobený. Myslím si, že je to hezký pokus. To, co se mi tam nevyšlo, můžeme probrat u piva, je potom, jaký to má vztah vlastně k tomu reaktivnímu vývoji. Jo? Protože je to trošku jako jiný způsob, jak psát taky poměrně high performance aplikace, ale neřeší to některé věci, které řeší ten reaktivní přístup. Na druhou stranu, tyhle ty thready, já to tím skončím, pořád mají svůj stack trace, pořád se to dobře čte, takže když se vám to vysype, ta aplikace, tak víte, kde se to vysypalo. Děkuju. Akorát, že tam nemůžou být ty synchronized, protože tam vlastně zase vidíš, kde je co zamčený. To rendera to nevidíš v tom stack trace. Ano, ano. Proč jsou démon ty thready? Protože ten platformní, který pod ním, tak není démon, tak když pak ta virtuální mašina existuje, tak méně čeká. To je hezký, myslím si, že to tak je, ale abych pravdu řekl, tak ti nedokážu odpovědět, takže to dám klidně do placu, tuhle tu otázku. Ale ne, ten virtuální thread musí být daemon. Ten virtuální thread by definition, je to v té specifikaci, že musí být daemon. Ale zase na druhou stranu, že jo, ty máš pod kontrolou, že jo, tím, že je tam ten for join, tak ty máš pod kontrolou ty vlastně thready, ty platform thready, na který mapuješ ty virtuální. Takže ty jsi schopný pohlídat, že nejsou daemon tady ty. Ale možná je to ten důvod, že i ty platform thready, a to bude možná ono, že ten scheduler, co je tam vlastně s těma platform threadama, s tím poolem, takže i tyhle ty platform thready jsou daemon. Ale to si nejsem jistý, to bych se musel mrknout. Ale to jen tak jako, že to by mohl být ten důvod, protože pak by to. Tak, nedočet jsem se. Ještě nějaký dotaz? Workhorse.
mohli dodělat ten async v C-sharpu, protože i v tom C-sharpu to je taky na nějakým threadu, že jo? No, vlastně, jo, jo. Ano, tohle to je ta jakoby podkladová vrstva, aby potom mohli teoreticky udělat ten async array. Jo, já si myslím, že to je tak, jako, že ty to musíš tak pomoci, že si vlastně třeba říkáš, jako kde, kde to tady má čekat, jo? No, když si to je třeba. No, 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 ale tady to nemusím říkat, protože tady ono, on to samo pozná, kde hrozí to zablokování. Nebo kde je to blokování. Ano, já si myslím, že to jsou prostě featurey, jako, že to je na sebe. Tady pořádíte jenom jak vložit paralelně nový vlákna, aby se vytvářelo rychle. Tohle je spíš o tom, abys vlastně, jak plánuješ ty jednotlivý thready za sebou, abys nedělal kontext switche procesoru, ale de facto tam flákal ty úlohy do jednoho threadu a vlastně byl rychlejší v tom vyměňování těch tasků, jo, který ti spadnou do IO waitu. Jo, o tom to je. Ano, přesně tak. Uvolní ho, pokud ale tam nemáš ten synchronized blok. Pokud je to drblý v tom synchronized bloku, tak ses o to připravil. Jo, proto tam musíš mít ten hand lock, aby se ti to stalo. Thank you.